Kurva, proč jsem vždycky první, ty vole? Je, to bude intro. Tak co si děláš, pardon? Já nevím, že pomalinku jedou, jo? Nebudu tě do toho strkat vůbec. Ty vole, ty mě. Dobrý jsi, ty vole, no. Takhle se to dává do hajzlu. Takže se dává do brány. Takhle jo? Nás? Ale do naší, koukej. Ne, jít rovně, ty hajzle. Ale to robíš to hezky? Ty byla to minu, vole. Dobrý jsi. Do hajzlu s tím. A dobrá, nechci jen, tak ne. Tak čurák. To tam mají vodní auru okolo sebe, mi řekni, ty vole. Co? To musí okolo sebe nějakou auru, nebo já nevím. Pojď mi dolů. Zkusím to na hrátku. Jo. Jak se tam stekali, ne? Bin. Dávám si mu to, vole, jeď. Někde jsem. Dobrý. Jedu. PSK si to kámo. Jedu, brány, rovně. Kuba, máš. Zas to turbo zkučený tebe mi vyjede. Kdyby si byl v té bráně, rovně, tak jsem ty. Ale jedu, to je moje. Tak není, je mi došlo turbo. No. Ty vole, easy. Takhle. Už to odrazit jenom od písky. Ty vole, co si děláš, prdel? Strč to tam, kurva, ne. Ne! Ty vole. Nemám. Teďka to mám. Nemám. Tak je. Ale odrazil to. Uhni, vole. To bylo jo, odrazit vždycky. Uhni, vole, dobře. No, tak. Papku jsem si dal. Tak. Ja. Ty vole, ne, gamepad posraný.
Já jsem píča to bylo. Jebá, jdu jezdit na skár. No to dáš, pojď, to dáš, to je tvoje. Tak co celá, zaříď si to sám, ale jak chceš, mi to je jedno. Jak? Dobrý, krásně zařízeno. Dobrý. 1 minus. Dobrý, jedy. Ne, když se rozpím rány, tak to jebe.